Přátelé, jdeme tedy na krátké povídání ohledně toho, s jakým softwarem pracuji s myšlenkovými mapami. Vy samozřejmě máte možnost si kreslit myšlenkové mapy ručně, na papíře, v poznámkovém bloku, můžete si kreslit na iPadu, můžete si vybrat jakýkoliv software, je jich na internetu dneska více. Většina softwarů, které jsem vyzkoušel, jsou složitější, mají více funkcí, a v zásadě jsem podle pravidla 80 na 20 usoudil, že jsou pro mě zbytečné. Google It je ideální poměr cena výkon a je kouzelný svou jednoduchostí. Přátelé, podívejte se na stránku Google It, já vám tu adresu ještě napíšu. Podívejte se na video, na to, co ten software umí a podívejte se samozřejmě i na podmínky pro cenu, kde můžete mít až 3 privátní diagramy si můžete kreslit zdarma a je tam samozřejmě k tomu mraky zajímavých funkcí. A nebo si službu předplatíte, což doporučuju, protože $5 měsíčně je řádově 50 euro ročně, to je něco přes 1000 korun. A když uvážím, že na těch myšlenkových mapách projektuji 100 000ové částky a že mi to usnadňuje život a že mi to usnadňuje tok myšlenek správným směrem, tak je to prostě velmi dobrá záležitost. Nebo je tady ještě cenový program pro firmy. Takže vy budete postupovat zřejmě tak, že si kliknete na tlačítko Get Started a jste na stránce registrační. Pro registraci na Google It byste měli mít svůj Gmail, to znamená účet na Google. Pokud to tak nemáte, tak se můžete přihlásit ještě přes Microsoft. To já neznám, protože já jsem aplista a hlásím se přes Google účet. Takže pokud Google účet nemáte, tak si prostě musíte zařídit Gmail. Je to velmi jednoduché, je to záležitost na 5 minut. Až budete mít Google účet otevřený a aktivní, tak si kliknete jednoduše na to tlačítko a dostanete se do prostředí pro tvorbu myšlenkových map. Vyberte si svůj Gmail účet a jste v akci. Samozřejmě, já už tady mám mraky myšlenkových map, já mám tu placenou verzi, takže ono není moc velký rozdíl mezi tou verzi zdarma a verzi placenou. Omezující na verzi zdarma je to, že tam je o něco méně funkcí a je tam možnost dělat pouze 3 ty diagramy. Ale na to se dá do jisté míry vyzrát a já vám to ukážu. Pro účely dnešní malé ukázky si založíme novou složku. Složku nazvu třeba Jak vymyslet peníze. Máme tedy hotovou složku Jak vymyslet peníze a vytvoříme si první diagram. Vy máte v té verzi zdarma 3 pokusy. Objeví se vám takovýto šedý element, který můžete rovnou začít editovat. Když si kliknete levým tlačítkem myši, obecně používáme buď levé nebo pravé tlačítko myši, takže kliknu levým, otevře se mi to okno a já zde můžu psát text. Napíšu třeba pokus 1. A můžu hned editovat velikost písma. Označím si písmo, kliknu si zde a můžu například tímto tučným Bčkem si to krásně zatučnit a šipečku doprava táhnu pravým tlačítkem myši, si můžu toto písmo takhle krásně zvětšit. Když si tam kliknu ještě jednou, tak já to rozbalím a můžu se kouknout například na tady tyto 3 ikonky, co ony znamenají. Tady tato ikonka, když si na ní kliknete, tak vám udělá takovouto krásnou nabídku smajlíku. Vy si vyberete nějaký smajlík a prostě ho tam dáte. Nebo si můžete k tomu přihodit obrázek ze své databáze. Například já si tady dám nějaký obrázek z kurzu, který jsme používali. A dám si tam třeba obrázek žárovky. Tak se mi tam ten obrázek načetl a mám tady naši krásnou žárovku. Tak, teď to ještě můžu trošičku upravit, přizpůsobit trošičku tvar toho obrázku, tvaru toho elementu, který jsem si otevřel a můžu dále pracovat. Tady ten nadpis tady můžu mít a nemusím. Tak.
co tam ještě dál můžu dělat, můžu si začít větvit tu myšlenkovou mapu. To jsou tady ta pluska, která se mi tady postupně objevují. Takže já si zde kliknu to plusko a objeví se mi tady první větev. Obecně mapa by se měla strukturovat na první, druhou, třetí větev například. Pokud začínáte myšlenkovou mapu tak jako já, to znamená středem, tak si nakreslíte jednotlivé větve. Ty větve si tady můžete posouvat, jakým způsobem chcete. Můžete samozřejmě posouvat, vzít pravým tlačítkem myši a můžete to pěkně obrátit třeba na druhou stranu. Čili můžete použít jakýkoliv systém, se vám zachce. Vezmu si například tady tuto pravou větev, kliknu si na to plusko a můžu, když na ní klikám, vyrábět další větve svého vývojového diagramu. Zde se mi zároveň objevuje možnost klikni pro editaci. Takže já zde můžu dosazovat písmo a můžu tady napsat třeba větev 1. A tady si můžu kliknout a můžu tam naeditovat obrázek, nebo si tam naedituju, teď je to rychlejší, třeba ty smajlíky. Takže já si tady vyberu různé smajlíky, abyste viděli, jak to funguje. Tak a už v podstatě tvořím něco jako myšlenkovou mapu. Samozřejmě, že mohu těch možností té editace využívat více. Když si kliknu tady na tu editaci, tak tady mám jaké možnosti. Tady mám ještě ten řetízek. To znamená, já si tady můžu napsat nějaký text, třeba život na pravé straně. Tak, můžu si to zvětšit, to písmo. Zase tahám šipečkou tady pěkně vpravo. Tak, a můžu si k tomu přiložit třeba nějaký odkaz. A tady si nakopíruju odkaz život na pravé straně. Já si ho kopíruju na vedlejší monitoru, to vy nevidíte. Už ho tady mám. Čili CTRL-C, CTRL-V. Kliknu. A v podstatě tady tento link, když potom používám tu myšlenkovou mapu dál, můžu prolinkovat buď přímo ten název, anebo si tam dát link na ten odkaz, tak ten mě v případě potřeby z toho PDFka, které se mi potom vygeneruje, odkazuje na můj život na pravé straně, nebo se vám to tady takhle objeví, když si na to kliknete přímo na ploše. Co můžu dál dělat? Můžu si opravovat například barvy. Takže já když si kliknu pravým tlačítkem na tu čáru, tak se mi objeví takovéto kolečko. Když si najedu na ty barvy, tak si můžu opravovat barvy. Když si kliknu na část větve, která jde od toho středu, jako na první část, tak v podstatě označím barevně vše, co následuje. Čili já tady v podstatě mohu pokračovat a mohu tady rozvinout další myšlenku a případně řeknu, že až vyřeším soubor myšlenek číslo 1, tady si třeba napíšu tu jedničku, krásně si ji tam zvětšíme, ať to je prostě vidět, že tam je jednička. Pardon, čili tady hned jsem udělal omylem čáru, takže pravým tlačítkem křížek čáru zruším. Vezmu si tady tu spodní větev a můžu přesunout k další myšlenkové mapě. Vyřeším problémy číslo 2, takže já si tady třeba přepíšu a napíšu si, že toto bude větev 2, čili vidíte, že to můžu editovat, neustále to můžu měnit, můžu s tím pracovat, jak se mi zachce. V okamžiku, kdy mám vyřešeny problémy 2, tak já si tady toto v podstatě vezmu. A co já můžu udělat? Pokračovat třeba v těch myšlenkách a jít k větvi, kterou jsem si třeba nazval 3. Toto je možná samozřejmě alternativa určité myšlenkové schéma, které využijete tehdy, když budete třeba něco plánovat a můžete si ty větve zase třeba spojit. Tady vidíte, že vám vzniká něco jako
cesta, kde vy z bodu 1 se dostáváte přes bod 2, vyřešíte okruh problému 1, okruh problému 2, dostáváte se k okruhu problému 3. Všechny ty větve si samozřejmě můžete popsat přímo v tom tlačítku Click to edit, anebo si můžete nadpisek vymyslet úplně extra. Já tady vlevo kliknu si pravým tlačítkem, otevře se mi ten element a napíšu si tady pokusná stránka, dám si tady římská 1, ať se mi to, ať ji mám nějakým způsobem nazvanou. Já můžu obrázek přidat přímo do toho elementu, ale já si také můžu vybrat to, že ten obrázek budu mít kdekoliv na ploše. Takže když si kliknu kdekoliv do plochy pravým tlačítkem a tím pluskem, tak se mi vždycky objeví nabídka elementů. Já si vyberu ze své databáze další nějaký pěkný obrázek, vyberu si tam třeba obrázek, který jsem nazval trofej a dám si ho třeba tady. Čímž můžu mít třeba tu stránku nějakým způsobem nazvanou. Samozřejmě, že můžu takto kreslit libovolně. Ten obrázek můžu použít třeba jako nový střed a v okamžiku, kdy to kliknu na plusko, tak vidíte, že se mi pozadí toho obrázku trošičku změní. Tím pluskem si třeba najedu zde. Zde si můžu nadefinovat nějaký další, jakýkoliv libovolný grafický symbol, vybrat si obrázek z databáze nebo v podstatě cokoliv budete chtít. Zvětším si tady toho smajlíka a vedu všechny šipky třeba tady k tomu smajlíkovi. Také můžu říct, že od toho smajlíka si pěkně tu šipečku povedu třeba klidně zpátky domů. Jo, čili můžu si s ním takhle pohrát, můžu si to tady tak pěkně nakonfigurovat, jak se mi to líbí, můžu si to opticky pěkně propojovat. Tak, tady jsme vytvořili poměrně nějakési nesmyslné schéma, ale důležité je, abyste se naučili pracovat s těmi obrázky. Vy můžete zvolit třeba ještě úplně jiný systém. Vy můžete zvolit systém, kdy vy budete rozvíjet něco lineárně formou nějakých třeba seznamů. To znamená, budete, dejme tomu, plánovat akci, čili napíšete si tady plán, a nebudete potřebovat žádné obrázky, prostě řeknete si, že ten plán uděláte jednoduchým způsobem, prostě takto, že si budete větvit jednotlivé fáze nějakého plánu. Já si je tady prostě nabouchám a ukážu vám prostě další fintu, no to je takové teď nepřehledné, ale vy můžete vzít jednu věc, vy si kliknete zde pravým tlačítkem a tady máte takovou dvojitou smyčku, to je Auto Arrange. Já jsem si na to kliknul a mám to takto krásně uspořádáno. Já jsem si kliknul na to Auto Arrange a mám to takhle krásně uspořádáno. A tady můžete psát plán, čili cokoliv se vám zachce. Tak. A nebo k tomu můžete samozřejmě dodávat obrázky. Můžete si zde ukládat jakékoliv obrázky, třeba obrázky ze svého počítače. Opět plán může mít různé kategorie, různé konsekvence. Může z jednoho místa jít těch větví samozřejmě více. Můžete tu větev stěhovat kam chcete. Můžete udělat tu věc, že si řeknete, že to, co máte hotovo, spojíte s předešlým diagramem, třeba tímto způsobem. Tady jsem si udělal šipku, tu si nasměřuju na druhou stranu a připravím si spojení dvou prvků, které vy si můžete přehazovat takto z grafu na graf. Čili teď jsem si tady přidal čáru navíc, takže opět si zrušíme, kliknu pravým křížkem a mám tu čáru zrušenou. Když si kliknu pravým do toho tlačítka, tak mám tady možnost
Kopírovat, to jsou takové ty dva obdélníčky. Když to zmáčknu kopírovat, uloží se mi to do paměti, myšičky, kliknu někde poblíž tady toho, dám vložit a vidíte, že se mi to napojilo. Všechno, co jsem vytvořil, se mi napojilo na jinou myšlenkovou mapu. Toho můžete elegantně využívat tehdy, když jednotlivé části map chcete skopírovat k jiné mapě a můžete se s tím hrát v podstatě, jak chcete. To, co vám ještě ukážu, je, jak pracovat s tím základním elementem, kdy vy máte tady nabídku, když si kliknete nyní pravým tlačítkem, tak tady máte takový kosočtverec. A vy, když se na něj kliknete, tak můžete měnit povahu toho elementu. Takže už to nebude takový ten obdélník, ale bude to prostě jednoduše ovál. A ten ovál se chová trošičku jiným způsobem. To znamená, můžete ty diagramy rozvíjet, tvořit něco jako třeba vývojové diagramy a vytvořit něco zajímavého, opět podle svých potřeb. Samozřejmě, že i do toho můžete dávat nějaké svoje třeba obrázky. Zkusím tady nakopírovat nějaký obrázek, jestli se mi to podaří. Tak, mám ho tam. Nakopíroval jsem si tady naše slavné pravidlo 80 na 20. Ukážeme si ještě jeden element, čili klikneme pravým tlačítkem, klikneme levým tlačítkem, plusko, máme tady nabídku pro vytvoření elementu, klikneme si pravým, opět ten kosočtverec a zkusíme třeba tento tvar. A vidíte, že tento tvar se chová trošku podobně. Můžu změnit směr tady těch šipek. Když si kliknete na tu šipku pravým tlačítkem, tady máte takový ocásek se šipečkou, kliknu a směr té šipky se mi mění. Má to tu výhodu, že potom můžu používat jiný typ větvení, čili vrátím se k tomu původnímu větvení, ale barva mi zůstává zachována. Čili v podstatě mohu kombinovat dva typy zobrazování grafů. Stejný způsob, ukážu vám ještě jeden, čili kliknu pravým, otevřu si například tady tento čtverec. Tento taky vypadá dobře, taky ho rád používám, čili dám si tady nějaký nápis, napíšu si zde plán na peníze. Můžu si to dát tučně. Tady se mi předurčuje v podstatě možnost editace, čili zase si tam můžu přihodit nějakého toho smajlíka v té profesionální verzi. Tam těch smajlíků máte samozřejmě více a tuším, že lze je dokoupit. Já si ale smajlíky vyrábím, to vám někdy potom ukážu, jak to dělám, proč to dělám. Zase i tento způsob si můžete krásně navětvit a pospojovat. Po případě, pokud se rozhodnete, můžete i tady k tomuto napojit něco z předchozích třeba map, takže my si tady zase napojíme tady tento element, skopírujeme si to pěkně levým tlačítkem myši a připojíme si to třeba zde. Vidíte, a máme to pospojováno. Lze s tím pracovat velmi efektivně, velmi dobře. Když si vezmu ten středový prvek, tak ze vším můžu pohybovat a můžu si to v podstatě kdykoliv přemysťovat. Tak, a protože vy máte k dispozici pouze tři pokusy, tak to, co si takhle nakreslíte, nebudete to chtít, tak to jednoduše odmažete. Kliknete si na středový element a všecko vám tady v podstatě zmizí. Jo, nemáte to tady, máte spoustu dalšího místa. Respektive můžete v té ploše pracovat tak dlouho, dokud vás pustí paměť počítače. Můžete kreslit, kreslit a kreslit. Případně si můžete toto nastavení uložit do PDF a potom pokračovat v další práci. Což vám ukážu hned.
Čili tady máte další šipky a vás bude zajímat ta šipka směrem dolů, kde vám naskočí nějaký download a vy to, co jste si vytvořili, si můžete stáhnout ve formě PDF. Čili tady máte náš výtvor. A když si tento výtvor pěkně dám, tady soubor, uložit stránku jako dokument PDF, tak tento soubor mám uložený ve svých dokumentech. A já se podívám, kde ho mám. Už jsem ho našel. A mám to jako klasické PDF. A v podstatě to je to PDF klasické na prohlížení, které vy si stahujete u mě v kurzu. Můžete s ním potom pracovat, ale už ho nemůžete editovat. Čili vy jste schopni s tímto systémem Google It editovat krásná PDFka. A když jste si to PDFko vyrobili, tak všechno to, co zde máte, můžete klidně odmazat, protože vy už to máte v tom PDFku. Takhle v podstatě teoreticky do nekonečna můžete používat jenom tu jednu plochu. Mělo by to tu nevýhodu, že to, co si vytvoříte, nemáte prostě jednoduše zálohované. Kdybyste se chtěli podívat jenom na to, co nám zde zbylo, tak si v podstatě můžete vygenerovat nové PDF-ko. Vidíte, že už je menší, že jsme tam některé věci osekali. Přátelé, teď vám doporučuji, abyste se naučili s myšlenkovýma mapama pracovat způsobem podle své hlavy. Můžete samozřejmě používat a podívat se na nejrůznější šablony. Tady máte galerii, kde máte mraky nejrůznějších schémat, jak můžete s tou myšlenkovou mapou pracovat, čili zde možná nějaké inspirace najdete. Každé hlavě vyhovuje trošičku jiný způsob třídění a rozvíjení myšlenek, čili zvolte si ten nejlepší způsob pro vás. Nicméně, já bych vám třeba doporučil, teď aktuálně můžete si udělat myšlenkovou mapu třeba na toto téma. Co může obsahovat myšlenková mapa? Dáme si to krásně tučně, zopakujeme si ten postup, který už známe, a máme náš další střed. A vy můžete tvořit například tímto způsobem, že si nadefinujete věci osobní život. Můžete si nadefinovat práce, můžete si nadefinovat podnikání, můžete si nadefinovat třeba zábava a relax. A už máte čtyři jakési větve a teď jedete dál. V rámci osobního života, co můžete, jak můžete rozvíjet svoji myšlenku. Můžete zde rozvíjet třeba věci rodina, věci přátelé, věci třeba bydlení, věci třeba hodnoty, věci třeba zahrada, cokoliv. Co řešíte v práci? Tak v práci řešíte zase mraky věcí, můžete si tady nachystat ta políčka. V práci řešíte peníze, pracovní dobu, no, podmínky, zda vás to baví, zda to dává smysl. No, co chcete změnit? Dojíždění, perspektiva, přátelé v práci a tak dále. Samozřejmě, že teď děláte takový brainstorming a píšete v podstatě úplně, co vás napadne. A v tom podnikání si můžete
napsat chci začít nový projekt. Chci rozpracovat projekt aktuální. V podnikání si můžete dát třeba vize a cíle. Můžete řešit plány. Můžete řešit marketing. Můžete řešit, jak založit firmu. Zábava, relax. Můžete zase řešit mraky věcí. Můžete chtít řešit dovolené. Můžete chtít řešit relax. Můžete chtít řešit divadlo. Můžete zde řešit koníčky. Můžete zde řešit večírky. Cokoliv vás baví. Co může obsahovat ještě mapa v rámci osobního života? Vy si tady můžete udělat další větev a tu větev třeba můžete říct, napsat si třeba stavím dům. Je to věc osobní a v rámci z toho domu budete řešit, řeším pozemek, řeším stavební povolení, řeším dodavatelskou firmu. Peníze, financování, hypotéku, lokalitu a tak dále. Můžete řešit projekt. Toho projektu můžete řešit, kdo jej dodá, jaký. Vy můžete chtít projekt například na míru, typový a tak dále. Čili myšlenková mapa může obsahovat úplně všechno, co vy v životě žijete, co děláte. Můžete rozvíjet dovolenou. Rozvineme si třeba dovolenou a nadefinujeme si třeba takové věci, kam chceme jet, za kolik, s kým, na jak dlouho, ubytování, no, způsob cestování, itinerář, co můžete ještě řešit na dovolené, výbava, další okolnosti. Jo? Tak se rozhodnete, že začnete třeba tím, kam a budete pokračovat a budete rozvíjet svůj brainstorming, jo? A budete přemýšlet, že jste chtěli jet do Afriky, do Asie, nebo jenom Šumava, nebo to bude zimní, nebo do tepla. Tak a teď využijete tu záležitost na cokoliv. Třeba rozhodnete si, že budete organizovat večírek a řeknete si ohledně toho večírku. Rozhodnete si, že budete organizovat večírek a budete řešit, koho na večírek pozvete, kde to bude, rozpočet a tak dále. V rámci podnikání vy můžete třeba dělat taky večírky a řeknete si, udělám něco jako startovací meeting, jo? Čili start a řeknete si, jaké to budou mít parametry, že to bude nějaká VIP akce. A abyste na to nezapomněli, tak si tam přidáte do toho ten
obrázek s pravidlem 80 na 20. A pokračujete. Řeknete si, že to bude formou eventu. Řeknete si, koho pozvete, proč, cíle, kdo pomůže, kde to bude, no, kdy to bude, rozpočet, organizační zabezpečení, budete řešit organizaci, tak řeknete zase, kdo budete řešit úkoly, budete řešit místo a spoustu dalších věcí. A samozřejmě, že prakticky asi neexistuje nějaká věc v rámci myšlenkových map, kterou byste neřešili. Můžete si založit myšlenkovou mapu a napsat si do ní pěkně, jak vymyslet peníze. A může to pro vás být úplně top mapa. A vy si řeknete, že to uděláte v tom formátu toho čtverce pěkně. Zvětšíte si to. Rozvíjíte myšlenku. Chcete změnit vývojový diagram, změníte směr, změníte šipku. Tady toto zruším. Tak a už můžu rozvíjet myšlenkovou mapu různým způsobem. Můžu měnit toto nastavení na nejrůznější jiné elementy podle vlastního výběru. Do toho už teď nepůjdeme. Já si myslím, že to, přátelé, stačí. Ten výtvor si můžeme samozřejmě stáhnout opět do PDFka. A já vám to, co jsme si tady vymysleli, jednoduše teď nasdílím na ploše. Čili ještě jednou vezmu soubor, uložím stránku jako PDF, dám si to do složky a z té složky vám to nasdílím pod toto video. Přátelé, Google It je systém, který si oblíbíte, naučíte se jej rychle a já na něm dělám všechny myšlenkové mapy. Na to, jak je jednoduchý, poskytuje obrovské množství možností. A my si na tom systému budeme zkoušet různé věci. Vrátíme se k němu ještě jednou až dvakrát v průběhu celého kurzu. Naučím vás vyrábět něco, čemu říkám tajné stezky v podnikání. Nakreslíme si schéma také každé části kurzu. A já vám doporučuji, abyste ty svoje myšlenky ke svým inspiracím a k tomu, co se budete učit, dělali na vlastních myšlenkových mapách a abyste si rozvíjeli podle toho, jak vy rozumíte té problematice a jak vy chcete tu svoji myšlenku rozvíjet. Je to výborný způsob, jak to lineární myšlení přenést do té oblasti tvůrčího myšlení, do oblasti imaginace, představivosti, pospojovat ty synapse v mozku, levou a pravou mozkovou hemisféru, tak, aby to skvěle fungovalo. Přátelé, to je vše z mé strany. Vyzkoušejte si Google It a jděte do myšlenkových map. Za mě všechno. Děkuji vám za pozornost. Tady Jirka Mazur v kurzu Jak vymyslet peníze.